OK, takže čau lidi, vítám vás na kanále Football Army a dneska se podíváme na top 9 faktů o Robertu Lewandowským. Užijte si video. Narodil se 21. srpna 1988 ve Varšavě v Polsku. Narodil se do sportovní rodiny. Jeho otec Krištof byl polský šampion v judu a občas hrál fotbal za druholigový Hutník Varšava. Jeho matka Ivona byla volejbalová hráčka týmu AZS Varšava. Fotbalem začal v Partizanu Lešno, díky otci, který zde pracoval. Od roku 1997 se dostal do Varsovie Varšava, kde hrál 7 let. V roce 2006 přestoupil do Zniče Pruškov za 30 000 korun. Během 2 sezon zde nastřelil 38 gólů. V roce 2008 přišel do Lechu Poznaň, téhož roku byl také označen za objev roku Polska. Do Německa se dostal v létě 2010 a do klubu Borussia Dortmund, kde podepsal 4letý kontrakt do roku 2014. V Borussii vyhrál 2krát Bundesligu a od roku 2014 nastupuje za Bayern Mnichov na hrotu místo Mária Mandžukiče. V reprezentaci poprvé debatoval v roce 2008 a to v týmu do 21 let. V A týmu poprvé debatoval téhož roku 10. září a to v domácím zápase proti San Marinu. Nastoupil v 58. minutě a hned za 8 minut vsítil gól. Polsko díky tomu vyhrálo 2-0. Na mistrovství Evropy v roce 2012 hned v 17. minutě prvního zápasu proti Řecku vsítil gól. Ale nebylo to nic platné, protože stejně pouze remizovali 1-1. Na tomto šampionátu Polsko skončilo ve skupině na 4. místě s pouhými 2 bodami. Zatož na mistrovství Evropy v roce 2016 se dostal s Polskem až do čtvrtfinále, kde prohráli s Portugalskem. V roce 2013 si vzal Anu Lewandowskou, což je jedna z nejpopulárnějších sportovkyň v Polsku a mistryně Polska v karate. Z jeho přezdívky patří Lewandowski, Lewy a Leva. Jeho individuální úspěchy patří to, že se několikrát stal polským fotbalistou roku, a to v roce 2011, 12, 13, 14, 15 i 16. Je to nejlepší střelec Bundesligy v sezóně 2013/14, kde nastřílel 20 gólů. Na svém kontě má také nejrychlejší hat-trick, nejrychlejší 4 góly a nejrychlejších 5 gólů. To vše dokázal v zápase proti Wolfsburgu, kde nastoupil až po poločase a vsítil zde 5 branek během 9 minut. Mezi jeho klubové úspěchy patří to, že 4krát vyhrál Bundesligu, a to 2krát s Dortmundem a 2krát s Bayernem. Také byl druhý v lize mistrů, a to s Dortmundem ve finále v roce 2013, kdy podlehli Bayernu 2-1 v londýnském Wembley. Za celou svou klubovou kariéru se mu podařilo nastřílet 277 gólů, ale svou reprezentační kariéru 42. Tím se myslí jak v reprezentaci do 21 let, tak v normální reprezentaci A týmu. Mezi zajímavosti patří, že se setkal s papežem Františkem, a to v roce 2014, kdy s Bayernem navštívili Řím a Vatican City při příležitosti zápasu proti AS Řím, kde zvítězili neuvěřitelně 7-1.